Řekni mi, kde je Sten. Nikdy. Stena nedostaneš. Druhý dveře nalevo v chodbě. Moment, a proč mu to říkám? Stanforde, tu jsi pro tebe. Tohle to jsem asi trochu zvojtil. Neber si to tak. To já jsem vyrobil tu zmenšovací věcičku. Asi je to prostě tím, jak si mě škádlila, Mabel, úplně pořád. Co s tím sledovala? Je to tím, že jsi lepší snad na všechno. A pořád jsem ta druhá já. Šachy, dáma, ping-pong, kroket. Asi jsem měla konečně pocit, že jsem něčem napřed zas já. Páni, to jsem pěkný hlupák. Nemyslíš hlupáček? To jo. No, dobře, na to jsem si naběhnul. V pohodě? V pohodě. Já taky. Ty taky. Jo. Stanforde, říkal jsem si, kdo by mohl vyzkoušet moje zrcadlové bludiště. Bohužel, ty jsi blbec, to je jasná věc. Vrať se, padouchu, najdi si mě, trubče. Musíme mít baterku, než dostane Stena. Tamhle je! Vlasy ne, nedívej se přímo na ně. Má vážně měkký krček? Helejte, dělám andílky ve špeku. Fuj, termiti. Vzpomínejte na mě! Ale tak tady jsi. Myslela jsi, že mi utečeš, co, ksupko?